Postavil jsem si na Telegramu ultimátního AI asistenta. Můžeme si to přímo i otestovat v Telegramu, jak můžete vidět, napsal jsem mu zprávu, aby napsal e-mail Matějovi na jeho e-mail a poslal mu odkaz na zítřejší Google Meet meeting, který má první vytvořit v kalendáři na zítra na 14 hodin a pak mu poslat ten odkaz. Podesleme zprávu, AI bot už nám odpověděl a můžeme se podívat do Google kalendáře. Jak můžete vidět, já tady mám schůzku s Matějem od 14 do 14:30. Přidalo to tady i ten jeho e-mail jako hosta. A když se podíváme ještě do Gmailu, tak můžeme vidět, že mi tady přišla zpráva. Ahoj Matěj, posílám odkaz na naši zítřejší Google Meet schůzku, která se koná v úterý 30.9.2025 ve 14 hodin. Celá automatizace je postavená v N1 a umí další věci, jako je procházení Gmailového inboxu, procházení Google kalendáře a dokonce i živou research internetu pomocí Perplexity AI. Takže jak můžete vidět, ten asistent vám hodně dokáže ulehčit život a pokud byste takového AI asistenta taky chtěli, tak stačí do komentářů napsat chci AI asistenta a já vám ho pošlu.